Čus, já jsem Jaroš Vydejka, dneska tady další Rikonzo v 2 Demonů a na začátek tady mám Simon, na který jedej si u ohníčku hezky. No dneska je to taky milostnej, zlatý a nádherný náladě. Ano, hodně krásný noc, takže se budeme asi vyspat, ne? Ano, alebo se pojďme upít. Já se radši vyspat. Ok. Ale počkej, hej, proč jsi mi to zase sebral? Počkej, jak můžu vlézt, už to zase jde, ano, krása, díky bohu za to. Takže jo, lidi, od minula dostali jsme se konečně nahoru, tam z toho dungeonu, bylo to docela dost náročné, aby jsme se přiznali, ale... Byla to dlouhá cesta. Ano, to teda byla, ale konečně... To já tady. Já koukám, já žiju vlastně na čině, nic neříkám, no nevadí. Dneska se podíváme na další část tady tohohle biomu, protože jak jsem vám říkal, až to tady trošičku docela jako dost velký. Když dáme Ječko na mapu se podíváme, tak my jsme teoreticky, no my jsme tady. A tady máme nějaký velký ruiny, no to se fakt chci kouknout, co tam sakra jakože je. A tady máme nějaký oltář, takže k němu si taky nechci kouknout. Ten oltář, nevím, co to osobně bude. Podle mě, já si myslím, jestli to náhodou nebude něco, co jsme už měli v té minulé sérii, co jsem měl s Citronem, ale nevím. Nevím, jestli to bude ten stejný mod. Aspoň polovica z nás bude překopena. No, aspoň tak. Takže jo lidi, měli se to vrnout, koukneme se na to dneska a určitě potom ještě koukneme se i na... Na to nemyslím třeba přímo. Koukneme se samozřejmě na tu orchidej, kterou tady mám samozřejmě. Ano. Já nevím, přijde, že z tohohle se stalo takový mím, ale to je jedno. OK, no, takže jdeme se do toho vrhnout lidi a... ještě koukám, že tady mám chamelona na začátek. Co ho mlátíš? Nevím. Hopa. Ušel smrti. Nevadí. Co? Ale teraz už nevěděl, pozri. Hop, a je mrtvý. Ty zabiják. Počkej, ty si robil z nich toto karmory na začátku. Tady to série. Nie, já. Nehajem, já si trošku užij to. Dobře. Počkej. A pojď, čekaj, hladaj oltár už. Je, chvilku, já jsem hodil jenom easy. A. Tak dobré, no tak zajímavé si tady teda pozabíjel nějakého chameleona, jednoho, dva, tři, možná víc. To jenom doufám, že nebude zabíjet teďku za chvilku mě, ale jdeme se do toho rychle vrhnout. Musíme jít tady tím směrem, budeme to... Proč vidím, že po mě jednou střílí? Ne, mám meč. Jen aby. Já se radši koukám, radši se... Já to... Pozri, jak mám meč. Já to slyšel. No ale tak to byl nějaký, to bylo toto, to byla nějaká květinka červená. Jo, květinka. Jasné. Jasné, květinka. Další, pozri, byla okolo. Budu ti věřit, v pohodě. No, aby si. Dobré, takže jdeme tam a půjdeme asi nejdřív na ty ruiny. Simone, stopni na tohle. Ačka, já běžím. Stopni na to, prosím tě. Jdeme na to. Aha. Já jsem doufal, že to spavne tý jatíčko. Fakt super nápad mi dali. Jo? Jsem rád, že se ti líbil. Oh, dobře. Máme to tady. Máme tady nějaký první věci teda před náma. Takže já nevím, co to poprvé teoreticky jakože vůbec je. Myslel jsem, že tím bym zapalovat úplně všechno. Pozri, podrej. Čím bych za... Tím vážně můžeš zapálit všechno? No tak všechno asi ne, ale minimálně listy ano. Do háje. Pozri. To není moc dobré. Opa, no to není vůbec dobré, teraz to už máme potom lese, no. Simon, nezapálí úplně všechno, tady jsou nějaký hradby. Ale hrazby. Já jsem nechcel. Nemali jsme toto vedry? Právě, taky mi to, že přijdeš tu nebo jestli to nahoru nebo v Edru. No, prázdný, jdi ho vnitř, dělej. Dobře, co máme tady dál, další ruiny? Aha, to vede dolů. To se mi moc nepáčí, jak těm pravdu budeš. Já mám takový jeden, že to je jedno a to samý, co jsme měli teďko, dál, než já tam nejdu. Okay. No, asi tak. Tak jo, musíme se dostat rychle pryč, pojď, dobrý. Co máme dále? Jako tady ty ruiny jsou fakt velký, jo, takže... Já jako nevím, co tady všechno dneska najdem. Něco drevěné, věci dřeva. No právě, všechno taky PTF, co to sakra je jako? A počkej, a ten biom... Toto je čo, s těch pumpkinů? Co? A jo? Tak toho jsem si třeba vůbec jako nevšimnul. Co je vevnitř? Nevím, to ale zjistím to. Asi nič. Taky to vypadá, že jako nic není, ale nechápu, že to je z těch pumpkinů. No proč ne? No, že je to zajímavé. No a fakt tady nic není, no.
No nevadí, tak jdeme tak, dále. Tak to se dál. Dobře, ale počkej, jenom se kouknu. Tady v dálce, co tak vidím na mapě, se mi možná další, zase něco vyrenderovalo. Ne, vidím, že tam je čo, vidím. Takový malý ostrůvek možná a já zase nemám teda jakože hunger, takže to je pěkně v řiti. Mě něco doplňa stále hunger, já musím mít něco v inventary, tak čo mi doplňa hunger. Já chci taky takovou věc. Ne, to je to jisté. Já si myslím, že to je možno ten Iron Woodplate, alebo něco také, bo taká sranda, nevím. Myslíš? Já možno ne, ale hento je to jisté, čo jsme už mali. Okay. Ale prejdeme kúsok a zase niečo tu bude určite. Aha, Gustav hore, král zám. A nie, to je chicken. To je nič. Okej. Okay. Hele, možná bysme neměli chodit jako takhle dál, protože teď já se koukám, že se mi to jako renduje všechno, protože tady jsem ještě momentálně nebyl. Aha, ale takhle počítač, no? Mohli bysme jít zpátky, protože tam je právě ten oltář. Počkej, ještě posledná vežička, tu mám, já jsem ji našel. Máš tam vežičku, tak se pak doma potom taky portneš na mě, jo? Okay. Protože já už tam radši jdu, protože aby jako tady potom nebyly keci, že jsme slibovali oltář a jako, že víš co? Ano, že. Nikam jsme nešli. Nič. Dělám si legraci. Ako keď slobuješ, že budeš čarovať, ano, stále nič. Ano, přesně tak. Přesně tak. A jenom ještě by the way, co to je tamhle nahoře? Nevím, ale jsem rád, že jsem tu byl. Jsou zase nějaký ruiny, nebo co to sakra jako je? Kam si mám dát toto? Že by... Co máš? Co jsi dostal? Co jsi tam našel? Co mi dáš? Počkej, synče, čo by som tebe dával. Však všechno, co si našel, ne? Mám Iron Ring, ale neviem, kam si ho mám dať. Iron Ring, okej. Okay. Wow, no hej, wow, wow, ale má super veci na sebe, takže... Tam, hej, a já nechápu, kámo, ten biom je hrozně velký. Ne, já jdu zpátky, jdu k tomu oltáři, aby jsme na to koukli. Protože prohledávat můžeme, když tak až potom, jo? Prostě teďko půjdeme... Wow, a ty pes to laguje, jak se to renderuje všechno nový. No, je. Toto se omlouvám lidi, za to se fakt omlouvám, s tím bohužel nemůžeme nic dělat. To je takových modů, který to prostě všechno zpomaluje, je to hrozný. Dobrý, takže tamhle před náma je ten oltář, pokud ho už vidíš. Čekaj, já se musím trošku tady dojít, jakože mám, že něco, co mi furt doplňá hunger, ale tak trošku divno, ale tady dám si port a jsem tu. Ok, tady před náma. A počkej si, kámo, jakmile tam se přijdeme k tomu, tak se tam něco spavne. To je Between Lands, to jsem ještě neviděl. To už je právě z Between Landů, ale asi jo. Já to ale... jsem vidět, čo to prostě, ukaž. Tak se tu nespavne nic. Počkej, já jsem něco... Počkej, tam něco máme dať, něco dobrou právě dať. What the f... Between... Okej, čo tu všetku máme také? Jsou nějaký totémy nějaký, nebo co to je? Já si myslím, že to jsou prostě iba nějaké... jaké itemy dané, že tohle tam máš dať. Myslím si, jako, že nemusí být na to nič pravdy. Dám zavináč Between Lands. Ale ono to jde zničit. A já to chcem. Myslíš, ale jako, já tady to vidím. Swamp Talisman. A můžeme tam dávat Swamp Talisman. Peace. No, ty peace jsou 4 a to se dá do toho, ale to nám evidentně udělá ten Swamp Talisman. Ale to by mě tak teda celkem zajímalo, k čemu jako je. Tak my se tu, já si sem uložím waypoint, to bude moudré. K čemu to ale ten Swamp Talisman můžeš udělat jako, že ještě jednodušejíc, jako když v inventáře, v kraftáku, jo? Ne, já jsem robil takto, to je trapné, hej, tak. Okej. Okay. Dobré, já jinak, mám waypoint. Dobře, máš waypoint, ale jenom pro info, ten oltář jsem potom jsem viděl, že se mi vyrenderoval i někde jinde, jo? Počuji, já to jsem tak zničit. Tady, jo, vidíte třeba lidi, jo, třeba tady. Děte, znič to. Já jsem jízen tam na ten druhý, tento tu už mám waypoint. Ty si. Tak to si posral. Co to je? Vidíš, jo, to jsou ty monster spawner, vidíš? Ale že se je to divný, že se nic nespawnuje. Možná až v noci, máme to na easy, jo, takže by the way měl by se něco spawnovat. A nebo možná bychom tam nejdřív měli dát ty věci, aby se to spawnulo? No, z noc za to nemůžu. Počkej, že by? Ono je to modré. Zelené. Já to vidím modré už. Já teďka mám zelené a furt si tam točí nějaký mák, nějaký černý knižník. Když to dáme tak, to ukáž. A ne, to jde, už to má už nezajímavé, počkej. Fakt divný. O polnoci mi nic nespravíš? Prečo? Já chcem, aby se spawnul! Daj difficulty na hard, rychle. Dobře, dáme hard, jo? Tak si normálny, že my tu čakáme na teba. A já by si skabal. Pre nic, no. Tak nevadí, no. To si barem domov.
Velká škoda, že se tady teda nic nespavnulo, no nevadí, no. Ok, Simon, ho tam teda ještě den znova, ať máme aspoň den, když už teda ho tam teďko dával. Hned jsem pritom. A možná bychom se teda mohli ještě kouknout, co tady ještě teda jako najdem, protože jako přesně si myslím, že tady jako ještě asi něco bude. Protože ten biom je fakt jako velký. Simon, našel jsem dvě věci. Mm-hmm. Přede mnou tam tím směrem vidíš něco. Kaj, renderuje se. No, nějaká hora tam už je, no. No to není hora, to je nějaká věž obří. A, tak vidím. Větší než ta hora. A, tak ještě nevidím. A nebo? Vidím. A nebo tady ještě mám nějaký věci. Počkej, najprv mi pojď, máš jedlo, to má trápí teraz momentálně. Mám, ale... Tak velmi nutně. Počkej, tak pojď za mnou. Jenom mě zajímá, co je sakra tady tohleto. Počkej, já potřebuji nutně. Vidíš to sám? Jo, počkej. Na tady si vám. Jaže hladověď. Můžeš mi sakra vysvětlit, co to je? To je prostě, to se volá, že len tak z nudy. A tam je dokonce i nějaký to, nějaký domeček zase, ty krása. To tam nebude nic, to se mi ani prehladovat nechcem. Dobře. Ale tak tam to má zaujalo, tam to má no, zaujalo. No, to mě taky jakože zaujalo, jako docela dost mě, jsem jako hodně zvědavý, co to sakra jako tady tohle je. Aha, tak už teda se mi to načtalo celé, tak to je halus. To je velký halus, co to jako je? Jak to viděl horu a povedal si, malá hora, já postavím něco větší, tak proč ne? Vidíš si krutit. No, taky nejdou. Ale odsud si tam teda dostat nemůže, musíme trošku vejš. Nemáš tady tak si uspravu. Čo, kdybys to celé zapálil? Ne! Ale ti řeknu, jestli to náhodou není jako jenom nějaký... A, cesta. Teda... Pojď sem. Co je? Počkej, ty nie. Nice. Co máš? Sheep pet. Aha. A má to slow fall a dává mi to volnu vraj. Nice. Takže to můžeme najít něco zajímavé, to se mi páči. Vypadá okay. To tak no, ale... Tam ještě jdeme vyšle. To počkej, hele pojď sem, tady máme schodiště. Ve prostřed. Já jsem vyše. Já už po něm vidím. Cože? Já jsem za tebou, pojď. Že je to schodisko. A bože, a jako osobně mě zajímá, co jako najdeme úplně až nahoře, jo? Jako tohoto tam, jsem třeba jako, že nikdy v žádném modu neviděl takovouhle stavbu, jo? To je něco jak balkoník, ale nejdem tam. Ok, to je. Balkon? To je jako, šmara, ne! Já žiju? Aha, ok. Já jsem spadnul až dolů, jo? By the way. A já koukám, že jako to nahoře už jsme skoro, jo, takže... A hej, já už jsem... Ne, nesom. My jsme skoro hore? A už hej, už se blížím. Už tam skoro jsme, no. Ježišmarja, proč se mi to... Já vždycky vyskočím a mě si to v tu chvíli lagne a já skočím dolů. Mhm, takže jsme se myšli úplně pro nič, hej? To je všechno? Asi. Vyzerá to tak. Počkej, a vejš ještě může mít? Počkej, já zničím a... Neříkej mi, prosím tě, že tam nic není, jo? Ne, tam ještě bude, počkej. Urobím si cestu. Díky. Počkej, já robím si cestu. Jo, já se vezmu radši, nej, Zanit X. To je lepší. Máš tam něco? Počkej. Já si myslím, že to ještě někam... Já se robím cestu. Počkej. Vždycky pojď mi to odkopne, tyjo, to je hrozný. Dobře. Pam. Skáču furt dolů, boha. Znáš, že skáčeš dolů. To už fuká větr. Jo? Tak ale to je tak běžně tuto, chápeš? Jasně. Je celkom vysoko. Potřebujem cestu. Okej. Tady tu. Tu prostě nič není. Jako vypadá to teda na to, že tady opravdu nic není, no. Krom toho, že tady máš teda 3 miliony dřeva. A takže by byla iba dole jedna čestka? To myslíš povedat, že dole byla jedna čestka, hej, skrytá teda samozřejmě. Asi ano. Jako je to pěkně na prd, ale řeknu vám, že teda neviděl jsem nikdy jako větší věž, jo. A totálně nechápu, jako z jakýho to modu a proč to tady sakra je. Já mám stále podezření, že tu něče je. Tak jako možnost to je, jo. To ne, že ne, jo. To teda. Okay, toto nepotřebujem, toto nepotřebujem. To je super, ty krása. Hele, tak víš co, uděláme to jednoduše. Víš, proč tady je? No, prečo? Aby jsme si mohli zahrát dropper.
Takže poď za mnou. Týmto si nie som až tak istý, Vendory. Hele, ja skáču dolu, jo? Tak Dožite. Počkej, mu mi to nic nedalo. Ja som naskočil až dolu a mi to neobralo nic. Na féra. OK, tak ja idem tiež. Dropper! No, tak mne to teda ubralo dosť. Ne, a mne to fakt neubralo ani hápko. Lidi, vy jestli ste to teda videli, tak ako opravdu mne to neubralo ani prd. Ale ja mám ten, tento sheep, sheep pet. A keď to mám v ruke, tak mi to neuberá ani spádo. No, nice. Tak ja mám, neviem, asi nejakou schopnosť spadací. A ty máš šípeta. Ano. Já nevím, co to také jako za schopnost, že prostě já skočím dolů a nic mi to neubere, nebo jestli mám nějaký, počkej, nemám náhodou na to těch, jo, já mám Feather Fallen, aha. A, tak to možno to, ale mali bys mi spolu mě pomaličky dom, nebo asi půjdem, jo, čekají nás tam ty orchideje, protože jedna orchideje spíš. Myslel jsem Indiánů, skoro jako orchideje, ale. No, Indiáni nás tam taky jako čekají, ale. No, jsem tu, kucí, kde jste, no, oni tu nejsou. Jo. Já jsem asi neměl chodit jako dál, no já jsem zase něco našel. Ne, to jsem neměl teda chodit dělej, ale... Jsem našel nějakou zase vesničku a ta vesnička má u sebe katedrálu. Aha. A ta vesnice je šíleně obří. A jsi tam teda zjist, mi chceš povedať? Já už ní jsem. Ne, ale jakože, jako je to fakt velká vesnice, to jo. Ale myslím si, že... Jako tady asi nic jakože nějak extra jako ani nebude. Jedině, že si kouknu do katedrály, protože to jsem jakože nikdy v životě neviděl. A pak už teda jdu se Simonem, protože já vím, moc to prodlužu. Tak, jsi celý úplně prodloužený, úplně Aha. Jsem celý prodloužený, jo. Ano. Mají enchantovací table. O, tak to se zlatý chalení. Nice, ok. Takže jo, portnu se za Simonem. To jsou moje suvenýry, počkej, já si jich sám vystavím. Jo. Simon si vzal domů runy. OK, proč ne, kámo, proč ne? To jsou moje suvenýry, nechaj mi to. Suvenýr. Dobře, tak jo. Se mi teraz bude dobře zaspávat? To věřím. Ale jdeme udělat teda ten, jdeme udělat... tu věcičku, co jsme teda chtěli udělat, tak jo? Pecka. No. Což je, když teda kouknu na ty questy, Elixir of Health Boost. Takže... Elixir... Tady. Dvakrát. Fire Resistance, Health Boost, když dáme to R-ko, potřebujeme na to jenom Redstone a Rotten Flesh. A jo, potřebujeme lahvičku, máme lahvičku? Zložím. Potřebujeme ze skla, ty krása. Počkej, mám Rotten Flash u sebe, podle mě nejsem někde, já jsem to tady někde měl připravený. Já si myslím, že by se někde mám mať lahvičku. A... Nevím kde, ale ona by někde mala být. Já jsem našel svoje věci, které jsem potřeboval. Mohlo by to tady někde být, počkej, nebo a Redstone. Se vždycky nevyznám tady ječko u toho Simona, tečko, to je hrozné. Je, u mě se nevyznáš? To tě až tak meťu tyto stony, alebo čo? Ne. Dobře, mám tady jeden Rotten Flash a redstone, mám tady jeden. Dobré, tak já to jdem zohnat teda, počkej. Udělal jsem ti tady menší bordel, nevadí. Já už jsem si zvykol. Jo, počkej, já jsem ty věci tam měl připravený v tom, já jsem si pár říkal do háje, kam jsem to sakra dal. Takže máš všetko, hej? Jo. A krom té lahvičky, Tak to už to budeme mít. A když počkej, když já vypiju Potion of Strange, tak budu mít lahvičku. Ano, budeš mít lahvičku. Takže, počkej, já to vypiju. Nice. Tak, hodím to tam. A počkej, kde je ta orchidej? Tady je orchidej, pecka. Potřebujeme něco na zápal. Co já nevím, bakteriu? Ne, počkej, mám tady oak wood, je to v pohodě. A ještě něco k tomu potřebujeme? Počkat. Neměli bychom. Už by to normálně mělo fungovat. Možná potřebuješ něco normálně, co se dá zapalit. Taky ne. Dobré, já už vím. Počkej. Já vím přesně asi, co treba. Víš co? Myslím si, že to vím. Sekundu mi daj, už tam běžím. Myslíš ještě vodu? A jasné. Nahoru? Aha. Tak tohle to by mě třeba jako, no jako nenapadlo by mě to, no já jsem myslel, že to tam jakože bude automaticky, no. Ale je hustý, jak se to teda tvoří, jo? Jak to máš jako ty... Ano, jinak. Počkej. Blbosti tři, kolem dva, toho. Jedna... Pak. Ne, dávám si to.
Extra alchemy. A, najprv si... Mám to vypiť, alebo najprv splň quest? A radšej než splň quest. A ja som z toho, že stal Lingering Concentrated Potion. Počkaj, to nechcem to piť, mám to sami. Zajímavé, ty kráso. Počkaj, mne niekde musel vypadnúť v tom prípade. What? A, tu je. Ja si říkám, že s tým veďko ďáme jakou dobu a najednou mu to vypadne a už to nemá. Co? Ja, to bol ten druhý, ktorý sme sa dostali. Ale počkej, to nepokračuje ten quest? No, jak si ne, no, nepokračuje. Nevadí, ale ešte máme tuto Unique Corps, to ma zaujíma, lebo tie Unique Corps sú vážne zaujímavé a už máme, teraz by sme mali mať všetky veci na to. Ja som niečo vyhodil, sekundu mi daj. Už kúkam, kde je ten Unique Corps. Na ľavo dolu. Na levo dole, ja tam mám jenom more storage. Ok, ja už zoberám normy, melón. To vôbec neviem. Toto klasicky potrebujeme. Bam, tam hodíme sem. A jeden pumpkin si myslím, ak si správne pamätám, tak sekundu. Počkaj, ja už to vyrieším. Ok. Knižbočku. Tak som zvedavý teda, co to ako teda bam, bude. Bam, a ešte... Medaly? Áno. Jeden normálny seed poprosím, ja som ho ide zabudol. Tak choď mi po ňo. Nie, na druhú stranu. Nie, tak to získaš niečo iné skôr. Jo. To som si skôr mohol prispred to sám. Ne, už tam jdu, počkej. Možno si sa trvať pôl hodiny, ale vydrž, jo? Ja si budem robiť v inventári zatiaľ. Tak to a jo, ale mám dva seedy z toho, takže pecka. Stačí mi jeden, ale ďakujem, si šedrý. Ja som ten jeden tam rovnou dal. Aaaa. Ty si mi hodil, a nehodil, dobre už. No. Takže to máme. A... RTFM? What the f? Tam máš tamto. Jo, to je ten quest, ja som si práve říkal. Zober si tretí. Padol mi ďalší, no tak si ho nechaj. Okej, okay, počkat, jo, to ja musím sa claimnout teprve. No počkaj, čo my všetko, my tu vieme toho asi povyrábať veľa, otáznik? Inak, proč si mi hodil tú sekeru? Lebo už mám tretiu. Jaha. Ale zoberiem si toto a otvorím to za teba, dík. A to si máš ma nechať, že? Počkej, ja neviem, že som niečo dostal, boha. Nevíš to. Bože môj. Okay. Mushrooms, jaký to je? Nič moc. Ale vypadá to dobře. Počkej, čo? Mining speed 11, tebo proti tej tomu to úplne nádhera. Kaj. No dobre, tu máme proste každú jednu kvetinku opísanú. V tý knižce? No, hej. Počkej, aká ja iným, ja mám u sebe vôbec, mám možná vypadla. Ja som ti ho hodil práve. Ešte jednou? Práve som ti ho hodil. Jo, tady. Ja som ich nevidel, sorry. Ako my by sme v podstate z toho, čo máme teraz za veci, by sme mohli vyrobiť aj ten Ultra Storage Box. Problém je, že je to strašne zdlhavé, mám taký pocit. Aj keď Block of Gold, Block of Iron, čo ja viem, chce sa na to... Weeping Bells, to vypadá hodne zaujímavé. Počúvaj, toto je fakt zaujímavé na výrobu, lebo to bude trvať tak večnosť. Akože je to jednoduché pre nás momentálne, aké máme veci. Ale... Bude to trvať večnosť. Dobre, ale ja to idem vyrobiť aj tak, ja to chcem. Ten more storage. Áno, ja to chcem. Proste... No tak, když chceš, no tak co sa s tým dá ďať, že jo? Áno, proste, ja to teraz hneď chcem. Ty to chceš. Áno. Dobre. Lidi, jakož máme 4 gold coiny, tak víš, co mi napadlo. A ja mám jeden ešte, a možno ešte ďalšie 3. No. Tak to máš 4. Já si myslím, že bychom mohli otevřít nějakou tu čestu, ale já bych chtěl... Ano, no. Tuhletu, která stojí 16, to nemám. Tady to stojí 8. Tohle stojí 4, to bychom teoreticky mohli si sebrat tady tuhletu Common Mega Loot Case, tu bych si vzal. Počkej, čo jsem potřeboval, a už něco. A nebo loot čestu, nebo je to lepší, i když... Nevím, ale my máme dost málo... Máme velmi málo, bych jsem povedal železa. To sa mi až nezdá, na to aké máme veci. Máme málo železa? Ja mám nejaký, mám 5 železa u seba, pak mám ešte nejaké diamanty, si chceš. Pekne, potrebujem 4 bloky. Jo. Chcem si, že to asi dneska neudiame. No, tak asi nie, no. Asi? Ale tak pozri, dostal som sa aspoň sem.
Dobře, no. To je Storybox, pozri. Kaš? Neviem, čo to robí, nedieram to k ničom momentálne, ale chápeš. Počkej, sem, ne. No aha. Ja, pretože ja som nevyrobil storičko, ešte takéto srandy, ale... To my vyrobíme, určite, do budúca. Jednou, možná. Určite, slúbujem. Ne, uvidíme. Počkej, ne, ja nemám 4, ja mám 8 gold coinů, kolik máš v sebe? Počkej, ja potrebujem. Počkej, jakže 8? Veď ja som ti hodil. Spá říkal. Tak počkej, no, tak to, tak je vem ty questy. Dobre, taky. Sekundu, ešte ja môžem vyrobiť takúto vec. Ja už sa k tomu dostaneme, vieš, pomaličku. Pozri! Okay. Aha, pozri ten inventár, pozri to! Nice! No počkej, ale toto si nehaj. Wow, to vypadá dobře. No a to si zober, že toto je ten najmenší. Aha. A tam môžeme hádzať všetko, chápeš? Takže my v podstate česti už nepotrebujeme. No. No super, na čo som to teda? Super, nice. Okay? Pozrieme sa aj ma. Co? Tu je slimeík. Je takhle, ja poříkám, co? To máš tebe, ukáž? Ale... Treasure slime. Ale čau. Je, barvivo. Okej, okay. Hele, tak Simone, nakonec teda otevřeme teda nějaký typy věci. Weapon caseu, nebo co si otevřem? Počkej, ja som skúsil jednu vec, čo sme neskúšali od prvého diela, dielu party. Name, topky, create party, áno, invite. Ne, nič. Hele, vôbec nic. Takto? Ja iba tak, že som sa našiel niečo. Jako, no, chtieli sme udiať zase party, no ale bohužiaľ. Nevadí, ale snažili sme sa. Nevadí. Ale pojď, potom teda nějakou tu věc, nevím, chancecube nebo weapon caseu? Nám tam někdo minulý nadával za to, že jsme zobrali chancecube, že... Já si vezmu weapon caseu, já bych potřeboval nějakou lepší. A vzhledem na to, že mi je jedno, že ti mi někdo bude nadávat, pritom bude nie, tak si zoberem to, čo ja chcem a daj mi chancecube, lenže kde mám tie veci? Kde mám svoj tutok? Co máš? Ty si mi ich nehodil, že? Hodil. 4 jsem ti hodil. Počkaj, už viem, kde by mohli byť silité. Jasné. Ja už si říkám, že kámo, to by mne úplne tady bomilo. Skvále, co z toho vyleze? Okej. Dragon Leggings. To prečo som strašne nekúpil to? Kámo, tak to je dobrý. To je hodne dobrý. A pozri, čo som nekúpil. Co máš z toho? Tak počkaj, to nebudem tu otvárať prečo. No, radši. Takže počkaj, ja som tu chcel velice toto, že mne tu nebude niekto rozkazovať o tom, čo si ja mám otvoriť. No. A ten človek mal pravdu. No, malinko. Ale dobre, no tak sorry, no. Počkej, mám plus 6 armor. A když, ono to jako od tých diamondových není zase tak jako horší, jo, ale vypadá hodne dobře. Okej. Si možná nechám spíš diamondový. Tak jo. Uká, co tam máš? Kde seš? No, poď to po. Jo. Zobači TP, bude to jednodušší. Tak. Tam prítomnosti slima, poď mi, ideme, otvárame, 3, 2, 1, no, to som presne chcel, ďakujem, ja som toto potreboval. Jo. DLCčko. Takže a to si ako tady, akože to si sexy ako koupil ako si prvú vec, jak si chtiel, no. Áno, to som presne toto som chcel pozrieť, teraz si to sem komplejsujem a ja budem teraz farmáršiť. Ty tu budeš farmár! Áno. A jednou nájdeš ženu. Áno, Simon hľadá ženu. Slyšeli ste dámy, takže pokud máte zájem, tak... Na Instagramu, Simona, jo? Áno, dole popísať, ďakujem. Dole popísku. Robíte mi rado, že iba lajkom, nemusíte ani písať, pohoď, dedík. Co? Nie, nič, pohoď. Treba tak. Kámo, přijde mi něco divný. Áno, čo to kolem je? Mě tady, jo, kolem mě tady skákalo jenom jabko. A ja som si říkal, jako co to sakra je, jo? Bežne okolo mňa skáču jablka. Jo. No ok lidi, ale dneska už to asi ukončíme, protože koukám, že jako už zase tady máme docela dost, jako dost contentu nahráno, takže si myslím, že pro dnešní video to krásně bude stačit. Udělali jsme dva questy, aspoň. Já jenom pozerám, že čo tu je, lebo tu teraz můžeš házet svůj bordel, víš, že nemusíme vědět. Nádhera, to tam budu házet všechno, bude. Ano. Takže udělali jsme dneska dva questy. A ještě jsme prohledali teda kus mapy, i když jsme teda našli zase nějakou úplně totálně šílenou velkou tu věž a takhle. Takže uvidíme, co příště budeme dělat. Nevím, určitě se potom koukneme i do toho Betweenlandu. Nevím kdy, jestli příště už, nebo jestli se Simon do té doby třeba naučí magii, uvidíme. Já chcem kouzlit. Dobře, tak Simon se musí naučit magii, aby mohl kouzlit.
Tak. OK, inak sa aj pravda všimnú si z toho, že tie už teda nie sú indiáni? Áno, a ja mám také podozrenie, že viem prečo. Proč? No lebo my sme mali predsa na začiatku minulého videa sme mali Peaceful. Čo keď sme mali aj predtým Peaceful a tí idioti sa tam spawnovali ako trest? Jo, takhle. No je to možný, ja ako neviem, no je to fakt divný, že proste sme tady minulé měli proste totálne úplne invazi a teďko tady není ani prd. No tak myslím si to. Abyste si neříkali, máme to na hard teďko, jo? O, ježiši, to je. Až jsem to dal na easy, jo? Trošku. Ajte. No, takže tak. OK, uvidíme se někdy příště a nevím, co se mějte. Tak jo, čus! Čau, čau.